Buenos días! Vítám tě v tomto neobyčejném španělském videokurzu, který tě zavede na krásný ostrov San Miguel v Portugalsku a procvičíš si španělštinu tak, jako by si byl právě tam se mnou. Jedná se o 5 krásných cinematických videoepizod a před každou z nich budete mít možnost projít si krásně zpracovaný slovníček z výslovností. Každá epizoda má také PDF cvičení s klíčem a nejlepší na tom je, že další MP4 interaktivní cvičení jsou udělané tak, že můžeš poslouchat v autě, cestou do práce anebo kdekoliv si. Každé video obsahuje přepis a překlad a další krásně zpracované interaktivní MP4 cvičení. Tento modul Español Natural tě vezme na cestu plnou porozumění a prožitku s jazykem jako takovým. Nebudeme se věnovat drillovacím cvičením ani gramatice a hezky si to spolu užijeme. Tak pojďme spolu na to.